Když to je zima. Růžo, vstávej. Růžo? Dej mě pokoj. Růžo, vstávat. Dej mě pokoj. Vstávat. Je zima. Je mě tady zima. Protože napad sníh. Cože? Jo, sníh. Po tolika letech? A napad sníh? Jo, tady je všechno omrzlý. Tady to je všechno omrzlý. Jejda, jejda. Zavoláme zvířata ostatní, aby se mohli podívat na tu nádheru. Musím uznat, že tohle je teda nádhera. Vstáváme. Asi zmrzli klíče. Vstáváme, halo. Halo, pojďte se podívat, co je jo. Sněžku. Vání. Pipko, vstáváme. Já mám zmrzlé nožičky. No pojď se podívat, jak je všude sněžku krásného. Co to je? No to je tady nádhera. Od kdy snížek píchá? Asi si stoupla ta ježka. Ale prosím tě, ježek v zimě spí přeci. No, neřekla bych, ale asi spí. Ale tady to vypadá opravdu jako ježek. No pojďte se podívat, Matildo. Pojďte se podívat. Mene bože, já jsem letní volka, nezimní, ještě by nerostla ti kožich. Pojď sem zpítku, co jsme tady našli. Ono to vypadá jako ježek. Já to zkusím. Au, píchá. Au, ve ucho. A on spí, přeci přes zimu ještě spí, ještě jsou zazimovaný. Je, co budeme dělat? Ježek, teď nám tady umrzne, ježek by měl být zahrabaný v listí. Já mám tedy nápad. Myslím si, že bychom ho měli probudit, aby si našel lepší pelíšek. A aby neumrzl přes zimu, jak je vidět, zima je tady. Ale měli bychom ho probudit asi šetrněji. Au, píchá, já ho teda budit nebudu. Musíte zaťapičky, tady to nepíchá. Aha. Stávat. Halo, stávej. Ne, stalo se mu něco. Je živý. Aha. Slyším ho, jak oddychuje, tak ho asi necháme. To bude nejlepší. Nebude umrzně, měl by být zahrabaný v seně, anebo v suchém listí, aby mu bylo tepličko, ale když je takhle zachovelený, tak se za chvilku do něj dá zima a bude nemocný. Máš pravdu, Pipko, tak ho tedy zbudíme. Stávej. Šetrně. Stávej, ježku. No tak vstávat. To je zima. Kdo mě budí? Já jsem ježek Pešek. Kdo mě budí? Co pak nevíte, vyhloupá zvířátka, že ještě v zimě musí spát? Ale vybral jsi zrovna místo, kde bys mohl umrznout. Myslíte? Ano, byl jsi zahrabaný ve sněhu. No to se podívám, to jsem asi usnul nějak předčasně. Na mou duši, nikde nemám teplý pelíšek. No ještě, že jste mě probudili, to jsem moc rád. Tak víte co? Já si najdu nový pelíšek. Au! Já už nějaký vidím. A už nějaký No počkej, vidím. počkej, kam lezeš? Tam mě bude teplíčko hezky. Tamhle je hezká postýlka. No počkej. To jsem nikdy neměl. Na co mám čekat? No víte, tam to jsou zrovna naše postele. No a co? Vy nemusíte spát přes zimu, ale já ano, takže máš smůlu. Jdu se uložit. A ty taky. Ohni nebo tě popíchám. A já ti dřív uletím. Tak prdíš? Ne. Naháním strach. To si jako myslíš, že mě vyděsíš? Hele, pokud chceš někde spát, tak si vyber aspoň trochu jiné místo. A ty jsi chytrá, já budu spát tady a už jsem však, jakože se Ježek Pešek jmenuju. A tak to tím vysvětluje. Vyprejskni. Ne.
Tak já už jdu. Hele, ježoure. Už jdu. Jestli chceš, můžu tě chytit svým provázkem a můžu tě hezky s tebou odletět. Obě postýlky si srazím k sobě, abych se tam vešel. A no, tu moji jen tak nesrazíš, spát. Ale dobře. Hele, co se ti dostalo s čumákem? Mám úraz. A nechceš pomoct? A jak pak mě ty můžeš asi pomoct? Jak asi? Ano. Ha, můžeme přinést tvé pomůckové potřeby, své všelijaké pomůcky, obvazy a takové a můžu ti to třeba zalepit. Tak počkáme do jara, až se vyspím v těch krásných postýlkách. Ale tam prostě spát nemůžeš. Tak nejdřív se bojíte, že zmrznu? A pak mě zmrznout necháte vy sami, hloupá zvířata. My jsme ti náhodou zachránili život. A můžeš si vybrat aspoň nějaké jiné místo než naše postele? Ne. No, tak proč si třeba nenajdeš nějakou jeskyni? Poblíž je taková hezká jeskyně. Tak mě ji ukaž. Tak jestli se mně bude líbit, dobrá, nechám si ošetřit čeních. Tak pojď. Nastěhuju se do jeskyně. Ale do té doby počítej s tím, že budu spát tady. Tak pojď za mnou. No tak pojď. To jsem teda zvědavá, co tyhle vymysleli. Kde je ta jeskyně? Přímo tady. Kde? Před tebou. Já žádnou nevidím. Tak jsi slepý nebo co? A tady se mně nelíbí, já jdu radši do těch postýlek. No tak to se opováš. No to teda nepůjdeš do našich postýlek. Na to zapomeň. A co tady ta jeskyně? Tady? No, jestli mě sem nanosíte suché lístečky a suchou travičku, tak možná by se mě tady líbila. Jo, a nechceš si to náhodou nanosit sám? Ty seš ježek, ty se máš o sebe postarat. Já jsem ježek pešek. No a? A to, kde... že se tak jmenuješ, neznamená, že můžeš dělat peška a takový. A kde mám asi teď hledat suché listy? Tak mě dejte aspoň nějaké peřinky nebo něco. Já vám za to příští rok donesu nějaká jablíčka. To se zeptej růži, to je miluje. No a jak? Oje, jak já miluju jablíčka. No to si teda ježku budu pamatovat. Tak víš co, zavoláme zvířátka, aby ti nějaký perýšek sehnali. Tak. No, tak jo. No, co to je? No to je ono, no to je ono, v tom mě bude hezky teplo, v tom mě bude hezky teplo. Takhle se tady zahrabu a vy už si jděte po svých a nechte mě vyspat. Já, ježek pešek, musím celou zimu spát. Tak dobrá. Dobrou noc. No, tak můžeme být rádi, že to takhle dopadlo, protože ten ježek byl nějaký vodrslej, on si klidně dovolil, jakoby, že by vlez do mé postýlky. Chtěla vlíz do obou. No. No, to je jedno. Do obou postýlek a ani se nezeptal, ani se mu nestihla říct, že já jsem královna, já jsem ta nejkrásnější. Může to přeskoč. No, prostě. Ještě by tě popíchal. No, proto. A radši šeptej. Tak. Pipipi, tak ho necháme vyspínkat a půjdeme radši dál. No, to je dobrý nápad, tak jdeme. Pipipi, víte, co mě napadlo? Nemohla zamrznout naše chobotnička v rybníčku? To by se potom nedostala ven? Půjdeme se tam honem podívat. No, to je možná dobrý nápad. Honem? Pipipi, chobotničko. Chobotničko. Jejda, chobotničko, ona tam je dočista zamrzla. Jak pak ji vysvobodíme? No jak? Aby mohla vylézt, tak taky měla na to pamatovat. A když zamrzal rybníček, tak si měla nechávat otvor na vylezení.
Ale jak si ho asi mohla udělat? No jako se to dělá všude jinde? Prostě se tam vyrobí ten otvor a jak ji teď zachráníme? Přijde mně, že už to je tak dlouho, že je hrozně naštvaná. Já nevím, to by chtělo asi trochu tepla, aby ten led roztál. No a ty jsi tak chytrá, asi kde to teplo vememe, když je všude okolo nás sníh a mráz. No. Pink. Zkusíme dýchat. Teplý vzduch. Zkusíme dýchat na chobotničku a snad Pink. Se vysvobodí. No tak ale to musíme Pink. Všichni najednou. Furt se na mě sype sníh a už mě začínají mrznout kapička. No, všichni. Tak všichni najednou. Všichni najednou. Je, už to je lepší. Už to je lepší, už se hýbu. Hurá, už jsem zase volná. A to já si teď dám veliký pozor, aby mě nezamrz rybníček. Já si zkusím na břehu udělat ohýnek, aby mě tady udržoval teplo. Děkuju vám, kamarádi, že jste mě zachránili. Není zač, to je přeci naše povinnost. A dávej pozor, chobotničko, a já už jsem zmrzlá jako nanuk. A musím se jít schovat. A vy také utíkejte schovat se. Nebo ještě omrznete a odpadnou vám ťapičky. Tak, honem do teplo. Já toto sněží. Já. Pojď honem do krásný. Počkej, tak se ti to možná bude hodit. A my se můžeme koulovat. Hurá. Pi. To je krása. Já, Pinky, já mám výhodu, že uletím. A dobře se padá do toho snížku. Je krásně měkoumky. Ale, už tak. Mám vlásky. Kul. Tak. Au. Kamarádi, já už mám úplně promrzlé ouška. No, to já taky. Tak. A ty tím vši nemáš takhle jako já. Ne, to je jedno. Já mám promrzlá chapadýlka. Jo. Chapadýlka a já se na noc uložím radši tady vedle do rákosí. Do rákosí? Tak. Já už jdu taky do pelíšku, já už jsem zmrzlá. Mě spadnul můj ocáskový chránič. Já jsem zmrzlá. teda přátelé. Sluníčko se níží, k večeru se blíží. Pravda. Já už jsem zmrzla, že mě asi upadnou uši a už teda jdu asi radši do pelíšku. Já se bojím, jestli mě neupadne řebínek. Já jdu radši taky do pelíšku, aby jsme se hezky prožráli a zahájili. A co se tady válí růže, na to ani nedošla do postele. Jo, já si to trochu zahodila. Tak jo, tak dobrou noc, tak. Brrr, já už jsem taky úplně zmrzla, Pipko, já jdu už za tebou. Je, mě sníh nachumel i do pelíšku. No. A růže už asi došla. Tak. Já jdu taky. A nás pojďme z kuchyně ten sníh. Já to v kuchyni nemá co dělat. Já jdu taky. Já jsem zmrzla jako sněhová bločka. Ty zpíváš? No a protože jsem zmrzla, já snažím se zpívat, nebo se mě bude kostka ledu.
A, tak už pojď do Péle chubat. Tak honem, poklep ze sebe sníh, nebo budeš mít mokrý pelíšek. Pravda. Je, mě už je hrozná zima. Já jsi taky dobrou noc. Já tady se hezky dělá. Já mám tady taky sníh. Tak, tak. Snad si to tady zadýchám. Tak jo, ježiši. Tam to tady nepadalo. Růžo? Hele, nebuď na mě taková. Jen jsem se ti chtěla zeptat. Jenom jsem se ti chtěla zeptat, jestli vám zatáhnout, aby nám to tady hezky hřálo. No určitě. No. Tak já si tak. A ještě okno zavřu.